start. A jede, doufej do toho. Hezky, hop, pasu. Jedný prsa. Ten boj mají za sebou, druhý prsa. Na golfáči, trošku rychlejší. Hezky. A je to tam. Filip, velký nasazení, jak říkám, téma, to nám tady zpátky půjde, takže ten se s tím nevadě. Krásný bod pro Filipa za... Jede, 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 pojď, pojď, pojď. Hezky, hezky. Hezky, pojď, pojď, pojď. Jako Petka pár kroků. Náskok a třeba ještě jen doložíme. To tady je další výkonka. Hezky, super, super, paráda. To se bude hezky vážit. Pěkně, pěkně, pěkně. Ondřej, už se vám taky blíží přesky kroků. Čas stojí velmi. Ještě čekáme, jak to dopadne u Ondřej. Hezky, pojď, pojď. Pojď za pošta, hezky, super, super. Může se vám chystat závodník, závodnice Emma na červenou a na čtyřku Vojta. Ale Bára se nevzdává. Je na fedboji a máme zde první rohmat, první top. Velmi ve slušném čase. Začátku. Hezky. Mají za sebou fedboji, může na golfák. Paráda, super, super. Teď ty struktury, pak je potřeba trošku vyvážit. Pojď, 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 pojď. To byla dramatická chvilka, oba to ustál, udržel to. Jedno kačítko, druhý kačítko. Je tam, je tam. Na tomu je nastupce. Takže to byl Ondřej Fischer. Získal bod na svoji stranu. I když v jeden okamžik to vypadalo, že se bude koupat dřív, než by plánoval. Ale nakonec to udržel, ustál a přišel se provod. Byl zase prostě provod. Start. Jedu, jedu, jedu. Pojďme, pojďme pospudit, tam musím být. Nasazení, jedu, jedu, pojď, pojď, pojď. Hezky, hezky. Takže Ondřej se dostal. Golfáku první. Barča si tam ještě pořád přemýšle, jak tam to vymyslet, kolem toho fairboye. Jak to tam poskládat, kde si na co stoupnout. Jak se dostat nahoru. Ale staré dobré přísloví říká, nahoru neuletíš a to letě najde. Tak, Ondra potřebuje poslední. Oba už máme připravené na startu. Připravte se, pozor. Start! A jde, jde, pojďte, pojďte. Ukažte nám, jak se lezou tady v mezu. To je Ončo, to je Ončo. To je ono, to je ono. Vojta už je u struktur. Ale pojď, Barča, věřím, že to dáš. Máš poslední šanci se dostat přes ten prokletej fedboj. Hezký Vojta už to má za sebou. Už si může oddechnout. Thank you.
Super. A chci slyšet to divácké zázemí tady. Připravte se. Pozor. Start. Krásně, kluci. Super, super. Oba už si ručkujou. Teďka přes strukturu. Paráda, už jsou tam oba. A teď už to jenom vyvážit. Jak je prostě, a je to tam. Je to tam, nakonec. Jakub si protešál rychlejc a zapisuje bod na svoje konto. Tak. Tak a vidím, že se nám tady chystá nějaký luxusní skok. Chceš to odpočítat? Pojďte mě pomoct. 4, 3, 2, 1, skvělý, takže velký potlesk pro Tobíka, první místo v kategorii 2.9.20. Děkuji.